Lidi se milují. Oni se prostě sešli. Nedovedu si představit, jaké síly to dělají, ale navzájem se prostě potřebují, prostě se milují. Asi takhle to je. Lidi se prostě milují. Ty lidé jiní, oni se milují a to je veliké téma. Lidi se milují, se milují, se milují. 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 Asi takhle to je.